Dopravní podnik města Brna nechal nainstalovat do některých autobusů alkoholtestery. Díky nim si budou moci řidiči před nástupem do služby sami ověřit, zda jsou střízliví a způsobilí vyjet na svou pravidelnou trasu. Tato zařízení teď bude podnik nějaký čas testovat. My aktuálně máme ty alkohol testery namontovány v 15 autobusech. Do budoucna uvidíme, jak se nám ten systém osvědčí a určitě bychom ho následně rozšířili do dalších vozů a cena jednoho toho zařízení je 50 000 korun. Zařízení je napojeno na konkrétní vůz. Řidič tedy při nástupu do vozu dýchne do přístroje a čeká na výsledek. Pokud by se ukázalo, že je pod vlivem alkoholu, znemožní přístroj na startování autobusu. Brněnský dopravní podnik není jediný, kdo se pokouší uvést tento nápad do trvalé praxe. Podobný systém provozuje dopravní podnik Ostrava od roku 2019 ve 20 svých tramvajích. Funguje na podobném principu jako alkohol testry v brněnských autobusech. Systém dřív testoval také dopravní podnik v Českých Budějovicích na několika trolejbusech. Pokud by se tento systém v brněnských autobusech osvědčil, výrazně by to ušetřilo čas a především práci dispečerům a dalším pracovníkům dopravního podniku. My doposud testujeme řidiče na výpravnách nebo v průběhu dne to dělají naši dispečeři. My chceme zkusit tuto novou technologii, zda se nám osvědčí, zda bychom personálně našim lidem pomohli a nemuseli je vysílat na ty kontroly. My totiž ročně takto provedeme 13 000 namátkových testů a musím říct, že za tu poslední dobu jsme neměli ani jeden pozitivní záchyt. Další výhodou těchto zařízení je i jejich programovatelnost. Dispečing by tak mohl například při střídání řidičů na dálku požadovat provedení testu. Pokud se systém osvědčí, bude dopravní podnik města Brna zvažovat zařazení této výbavy do zadávacích podmínek pro výběrová řízení na nové vozy. Jana Holubová, Televize Brno 1.